Takže čau lidi, já vás vítám po dlouhé době u ochutnávky. V dnešní ochutnávce si ochutnáme dvě fanty, které mají stejnou příchuť, ale jak vidíte, tak vypadá jinak. Tak vyzkoušíme, jestli když vypadá jinak, chutnají taky jinak, nebo chutnají stejně. Takže já to nebudu asi okecávat a můžeme jít na to. Takže já bych nejprve začal tajtou. Tajto je prostě ten starý fond, nebo já nevím jaký, ale já si myslím, že tenhle je starý, nebo starší. Tak se jdeme podívat, jakou to má barvičku. Jako bylo možné, že to bude mít fialovou. Ne. No to trošku jsem ochutnal, ale jako z toho to nepoznal. No vy asi tam vidíte černou, plně, že je to černý, ale já když se podívám v realitě, tak je to hodně, ale hodně tmavá fialová, takže jdeme to ochutnat. Jako hrozně tam skoro vůbec necítím, ale jako je to dobrý, ale já nevím, k čemu to mám přirovnat, to je vždy nějaká úplně speciální chuť, já nevím, no to je jedno, ale jako chutná mi to, že 9 z 10, aby tam bylo víc cítit to hrozno. Takže tady tu máme a jdeme na tady tu novější fantu. No. Podíváme se na barvu, vy zase vidíte černou, ale já vidím zase tmavě fialovou. Takže jdeme to ochutnat. No, řeknu vám tohle. Tady to je možná o trošku jiný, že to mám trošku víc bublinek nebo něco, ale jinak to chutná úplně stejně, takže když uvidíte tuhle nebo tuhle, tak si kupte, nevím, prostě si kupte tu, kterou budete chtít, protože chutná úplně stejně. Takže tohle bude pro toto video úplně všechno, pokud jo, pokud se vám video líbilo, tak budu rád za like a u dalšího ochutnávky nebo u videa, u jiného videa, tak zase čau.